To nejlepší z CZ/SK, to víš. Korn odběra like. Au! A Míša mě slyší? Aha. Co? Co to je za levárnu? Však to nejde. Co? Počkat. Já mám asi špatný dílky. Ne, nemám. Já jsem prohrála už na začátku. 3, 2, 1. Jo? Pokud doufám, že nebudem... Máš nárok na dračí svítek. Dračí bojovník. Nenalej si moc. Já mám VHSku. A Štěpánka si umí třeba dát, vole, nohy za hlavu v obě dvě. Je to super. A pro všechny, který se ptají na to, kdo bude Ragnarok. Jo, proč tam mám mýdlo za sebou? Já jsem znal přísný zákaz tohoto líkovat. Velmi přísnej. Dokonce tak přísnej, že pokud to jakoby líknu, tak mi Lukáš narve dildu do prdele. Takže vám to samozřejmě jakoby neřeknu. Jo, ale myslím, že jakoby je mým velkým nadšením oficiálně sdělit to, že to budu mít dřív než Vojtěch. A to mi bohatě stačí. Vyhráli jsme, čete. Konečně někdo uznal moji relevanci, ty vole, a doufám, že to dopadne správně. A pro všechny, ale... No by měl začít dělat gym streamy. Nikdy jsem nemasturboval v práci. No tak to já to dopiju toho panáka teda, no vole. Že to na mě řeknete, vole. Že jsem si honil na hajzlech, vole. A už se o tom nebudeme bavit po třetí, co do píči znamená KK. Kámo, vole, ne, hej. Když o tom víte hovno, tak to nepište, prostě nepište to. Když to nevíš, tak to prostě jenom nepiš. Prostě ne, prostě to tam neklikej na ten enter. Neklikej na něj, když to nevíš, prostě jenom nenapiš nic. Vy si řeknete, že to je píčovina, ok? Já to chápu. Je to podle vás absolutně zbytečná věc, ale kámo, já mám takový nervy, po čtvrtý, ty vole, tady vysvětlovat někomu, co znamená KK. GG je tam a tým Tondra eSports jde dělej, to píči, grand finále doma, Matěrina Rič, bomba, konec, jebi šupy, Oliver to dokázal! Slova grand finále TI! Do píči! Byl jsem tu! Byl jsem zde! I was here! Mrda četkých! Čína je fuč! Už jsou tamhle evropské týmy a sketer! Je v grand finále TI! Do mateřiné rytě! Nice! Nevím, jestli to víš ty, ale už jsou i nové díly. Nemusíš to hrát tolik let, i když ti to nejde po všam. Kámo, ty jsi taková píča, ty vole. Strašně se mi lesnou ty brejle, ty vole. No jo. Počkej, mu to upadlo, nebo co, kurva? Nikdo nic neviděl.